Tak zážitek byl rok 1949, kdy jsme vyhráli ve Švédsku mistrovství světa, 1948 samozřejmě olympijské hry ve Svatém Mořici, kde jsem také byl, účinkoval jsem tam. No a potom už bohužel přišly ty špatné roky, kdy nás zavřeli, no a pak už jenom byl, když mě propustili, tak jsem šel do Litvínova. V Litvínově jsem vychoval hlinku s bublou, pak druhou dvojici Růžička, Opad, jo. Takže Litvínov byla obrovská základna, to jste neviděli, co tam se všechno dělalo, aby to všechno bylo v pořádku. A já mám rád Litvínov, i když je to takový smradlavý kous republiky, ale je to hokejově úžasný něco. No a samozřejmě rád bych, kdyby si to takového vrátilo do Prahy. Praha potřebuje hokej, Praha potřebuje mládež, Praha potřebuje lidi, kteří se o to budou starat, o tyhle ty mladí. Jenomže víte, my jsme kdysi, než jsme se dostali jako trenéři, jsme museli vystudovat institut tělesné výchovy. Museli jsme znát všechno o hokeji, všechny možné trenérské věci a všechno. Dneska kašlou na to, prdějí na to. A to je ta největší chyba, že bohužel jsou to chudáci, že ty kluci, kteří vyrůstají, že to nemají. No. Sparta Praha se přesouvá do O2 arény. Jsem velmi rád, že se přestěhovali tam odtud. Bohužel už se tam budu chodit akorát poslouchat, ne dívat. No ale jsem rád, že konečně Praha bude mít eminentní halu, kam přijde spousty a spousty lidí. Oni si myslí, že na ní vydělají, protože Pražáci, hokejoví Pražáci a fandové, to je něco úžasného a ty budou, ať kdykoliv, ať to bylo, jak bylo.